mám pro vás možnost, jak v dnešní komplikované době uniknout na víkend z města a užívat si relax a pohodu s vaší rodinou poblíž vodní nádrže Lipno. Pokud toužíte po soukromí a namísto megalomanských projektů o desítkách bytových jednotek dáváte přednost jedinečnosti, tak tato bytová jednotka v obci Frimburg je pro vás ideální řešení. Dispozice bytu 3KK sestává z prostorného obývacího pokoje s kuchyňským koutem, ložnice, dětského pokoje a koupelny s toaletou. Okolí vodní nádrže Lipno, které nabízí nespočet aktivit, není třeba dlouze představovat. Já věřím, že pro vás to bude to nejlepší místo, kde si budete moci užívat se svou rodinou celoročních radovánek. Nenechte si tedy ujít tuto jedinečnou příležitost, napište mi nebo zavolejte a já se na vás budu těšit na prohlídce. Mějte se fajn.